ptáček, vyletí ptáček. Morel. Prosím tě, pojď, ale, pojď. Pojď sem, pojď, jo. To dáme, vole, koukej se mi do očí, prostě, sleduj mi furt mi oči. Nečím na ten mobil, koukej se mi do očí, pojď sem. Koukáš se mi do očí? Koukej se mi do očí. Šťastný nový rok s elektronikou. Jo, děcka, hlavně bez drog, jako jo, vás prosím. Hlavně žádný drogy. Žádný drogy. Rozhodně. A svoji rodinu buďte hodní a tak. A koukejte poslouchat rodiče. Vidíte, slabo, štivo.